Takže modlářství a generační hříchy. Takže to je, co je pod tím titulem poznámená. A nevím, co máte na mysli, když slyšíte slovo modlářství. Něco ze staré doby, že? My nemáme modly tady na Slovensku. A já jsem navštívil Indii a skutečně tam mají modly podobně jako v Bible, že můžeš jít do chrámu a uctívat nějaká modla, dokonce mají nějaký 20 000 různých model. Ale my to nemáme tady, že? Jsme civilizovaní země a nemáme modly, nemáme doma nějaké socha, které uctíváme, že? Nemáme nějaké obrazy, které uctíváme. Ale já si myslím, že přesto naše modly jsou v srdce, že? Na úroveň srdce. A Bible mluví tak často o modlářství, že já si myslím, že je velmi důležité pro nás, abychom nezapomněli vážně se podívat na to. Protože ten problém modlářství může nás hodně poznamenat, dokonce zastaví naše srdce tak, abychom neprožili Boží dobrotu. A můžeme se podívat do jednoho textu, kde prorok Jeremiáš o tom mluvil. Takže Jeremiáš 17. Tady on mluví o tom, jak modlářství může nás poznamenat. 17.1. Judův hřích je zapsán železným rýdlem. Je vyvrt diamantovým hrotem na tabulku jejich srdcích na rohy vašich oltářů. Takže první věc, kterou vidíme, je, že modlářství je velmi odolné. Je velmi těžké to nějak smazat z našich životech. Je to vývrt diamantových hrotem na tabulky našich srdcích a dokonce je to spojení někdy s naším uctíváním. Tam je napsáno, že na rohy vašich oltářů, to je přímo tam, kde oni dali svůj oběti. A přímo tam spojení někdy s normálně uctívání může být modlářství. I jejich synové si připomínají jejich oltáře a posvátné kuly u zelených stromů. A modlářství může ovlivnit naše rodiny, dokonce může být součástí našich rodinových systémů. O tom budeme mluvit později. Aby to může působit tak, aby naše děti, i když to ještě nemáte, ale budu o tom mluvit. Na vysokých pahorcích. Horomá v poli vydám v plen tvé zboží, všechny tvé poklady, tvá posvatná navrší pro hřích páchaný po celém tvém území. A potom tady jsou nějaké důsledky. Budeš muset uvolnit své dědictví. Takže to znamená, můžeme ztratit naše dědictví. To, co jsme dostali od Boha, jestli máme modly, které jsem ti dal. Dám ti tvým nepřátelům do otroctví. Tak to může působit otroctví. V zemi, kterou neznáš. Zanitili jste oheň mého hněvu. Na věky budu hořet. Toto praví Hospodin. Proklet buď muž, který doufá v člověka. Opírá se o pouhé tělo. Takže tam je nějaké prokletí, které je s tím spojení. A srdcem se odvrací od Hospodina. Bude jako jalovec v pustině, které neokouší přicházející dobro. Takže to znamená, že dobro může přicházet naším směrem, ale my to vůbec nevnímáme. Bude přebývat ve vyprahlém kraji, v poušti, v zemi solných plání, kde nelze bydlet. Takže to znamená, že ten člověk žije v suchu, nemá to, co by měl mít. A co jsem prožil u sebe i taky v mládeži, je, že někdy jsou lidi v mládeži, kteří neprožívají Boží dobrotu právě kvůli tomu, že u nich je nějaké modlářství, které ji neustále poznamená. U nás v mládeži jednou se obrátil člověk, který se jmenoval Petr. A Petr pocházel z nevěřící rodiny a poznal Boha, začal růst a byl velmi aktivní u nás v mládeži. Ale někdy jeho aktivnost nebyl úplně k prospěchu, zbytek mládeži. Nevím, jestli vy někdy máte takový typ člověka, protože on chtěl neustále táhnout pozornost na sebe. On vždycky musel vyhrát všechny hry
a musel ukázat někdy, když byla otázka, on dal odpověď a pak ukázal, že jeho odpověď je nejlepší, že? A že samozřejmě on ví odpověď na všechny otázky. To bylo jako on měl donucení neustále táhnout pozornost na sebe. On potřeboval slyšet neustále chválu o tom, kým on je, a on potřeboval neustále ukázat, že jeho místo je dost velké. To bylo jako on byl sám svým vlastním otcem, že pochválil sebe, poskytl lásku sám sebe, neustále potvrdil jeho identitu. On byl skoro jako vysávač, který jeho srdce neustále sáhal věci. A vzpomínáte si, jak včera jsme říkali, nevím, proč to neustále skočí, ale že když něco je prázdné, prázdnotu nechce zůstat prázdné. A táhne věci do sebe, aby nezůstal prázdné. Takže on měl zřejmě nějaké prázdnotu vevnitř. Pak jsem si vzpomínal, protože on mi to říkal předtím, jaké dětství on měl. Když mu bylo 12 let, jeho otec zemřel. Takže on vyrostl bez otce. On byl člověk, který měl takové srdce prázdné, neustále se snažil dostat dovnitř, co neměl. Takže jsme měli různé biblické studia. Jsme mluvili o tom, že Bůh je jeho otec, že Bůh ho miluje, že Bůh mu dal novou identitu, že má jeho zalíbení, že má místo v jeho království, ale to bylo jako ta pravda vůbec nepronikla. A jednou jsem říkal, tak Petře, pojďme se setkat a modlit se za to, aby Bůh nám ukázal, proč tvoje srdce nepřijímá Boží otcovské srdce, proč stále si tak žíznivý. Nemáš svůj dědictví a nevidíš přicházící dobro, když jsi nějaké suchá místě. A já jsem vůbec v té době nevěděl o modlitbě jako v tom textu, ale ty znaky jsem viděl. Takže jsme se modlili a jsme prosili Ducha Svatého, aby ukázal, v čem je ten problém. A je úžasné jako věřící, že nemáme jenom Boha jako Otce, nemáme jenom Ježíši, ale máme taky Ducha Svatého. A Ježíš říkal, že Duch Svatý je ten náš poradce. On by měl k nám mluvit, ukázat nám pravdu, odhalit, kde jsou hříchy a v podstatě být jako osobní poradce a pomoci. A my jsme tím pádem počítali s tím, že Duch Svatý je s námi a jsme se modlili za to, aby Duch Svatý to odhalil. Pak jsme jenom čekali v tichosti. Poslouchali jsme Boží hlas. Jsem tam se modlil za to, aby Bůh mluvil k Petrovi. Pak jsem říkal, tak Petře, slyšel jsi něco? On říkal, ne, moc ne. No něco mám na mysli. Já mám nějaký problém, ale já si myslím, že to vůbec s tím nesouvisí. Tak jestli Duch Svatý tě připomíná, tak co to je? No, občas se dívám na pornografii, na internet, ale jenom občas. A to není tak vážný problém. Tak co znamená občas? Jednou za měsíc? No, častej. A jednou za týden? No, asi častej. Ne více než jednou za den. To není tak často. A jsem říkal, tak jako to formuje tvoje přemýšlení. To znamená, že to je hřích. A on říkal, ale vím, že někdy budu v manželství a musím trénovat na to, že? Musím připravit na to. Takže to je příprava na budující manželství. A ne, to není příprava, které Bůh chce. A to je cizí žena, která není tvůj a to může ovlivnit tvoje přemýšlení. A pak najednou jsem si vzpomínal, že on neměl otce. A to znamená, že má prázdnotu. A jsem pak se zeptal, tak co prožíváš, když se podíváš na internet? No, prožívám to, jako kdyby někdo mě měl rád. Prožívám jaký pocit lásky, že jsem významný pro ta žena, která svekla pro mě, když to nedělá. A on nějak prožil věci, které by měl prožívat od Boha, lásku, a to prožil nesprávným způsobem. Pak najednou jsem si vzpomínal tenhle text, jsem říkal, víš co, Petře, a ta věc je hřích, ale navíc je to
ještě významnější, protože pro tebe to funguje jako modla. Jaký falšný Bůh. To znamená, ty si otočíš na internet a na tahle modla, pornografii, abys dostal něco, které bys měl dostat od Boha. Jeho láska, jeho identita, jeho zalíbení, jeho místo. A tím, že to dostaneš tam, znamená, že tvoje srdce je už plné hříchu, plné modla a nebudeš požívat od Boha, co on má. Ztratíš svůj dědictví. Budeš žít jako na pustě místě, bez toho, co bys chtěl mít. A on říká, já musím více o tom přemýšlet. My jsme mluvili o tom několik týdnů, než on skutečně věděl, že to není jenom hřích, ale to je modla. To je falšný Bůh, od které on se snažil dostat naplnění svých potřeby a ne otočit se na Boha, ne obrátit se na Boha a prosit od Boha, aby to dostal. A vzpomínám si, jak to bylo ten večer, když jsme společně dělali pokání v té oblasti. Mimochodem způsob, jak vyčistíme naše srdce podle Bible, je pokání a víra. Vyznáváme naše hříchy, prosíme, aby Bůh to zlomil a vyčistil a pak naplníme stejnou místo víru, to, co Ježíš pro nás má. Pokání a víra. A to byl obrovský zápas pro něho. A ten večer on dělal pokání a víru. Jsme to vyčistili v modlitbách. A on z toho odvrátil. Pak jsme museli být takový, jsem musel se zeptat co každý týden, jak to bylo. A on skutečně zlomil ten zlonávyk a od té doby začal prožívat Boží proud v jeho srdce, Boží proud lásky a další věci. Takže modlárství může úplně zastavit naše srdce. Nějaký falšný Bůh. A někdy si myslím, že modla je jenom peníze třeba, nebo já nevím, co ještě, ale jsou v podstatě různé způsoby modly a některé dokonce souvisí s naší rodinou a i generační věci, které se stalo před námi. A v tom kontextu bych chtěl se podívat do textu v druhé královské, 23. 22, začínáme 22. Desátý verš. A tady je ten příběh o Jošiáš, král judský, velmi dobrý král, který měl špatného otce a ještě horší dědečka. Ale on obrátil na Bohu a chtěl jít jiným směrem. A on začal opravit chrám a v tom chrámu našel Boží slovo a pak začal to číst. A 10. verš dále písař Šafán králi oznámil, kněz Chilkiáš mi předal knihu a Šafán ji před králem četl. Když král uslyšel slova knihy zákona, roztrhl své ruky. Potom král přicházel kněž Chiliášovi a pak další jména, které jsou těžké. A 13. jdete se dotázat Hospodina ohledně mě i lidu a celé Judsku, pokud jde o slovo této naležné knihy. A vždyť je proti nám rozničenou velké Hospodinovi rozhoršení za to, že naši otcové neposlouchali slova té knihy a nejedli podle toho všeho, co je v ní napsáno. Takže on četl knihu a pak říká, ale mám problém, že my jsme to nezachovali a taky naše otcové to nezachovali. To znamená, že co dělá tvůj otec a praotec a celá tvoje rodina, může mít vliv na tvůj život i dneska. Jejich hříchy můžou mít dopad na vás. Zajímavé, že? Důvod, proč on to říkal, možná, že on jenom to cítil, ale v Bibli je to napsáno. Exodus, takže to je
2. Mojžíšova, že? A 25 až 6. Můžete ještě držet místo v 2. královské 22, protože tam ještě budeme pokračovat. Ale 25 až 6 je napsáno, nebudeš se něčím takovým mu klánět ani tomu sloužit. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, Bůh žálivě milující. Stíhám vinu otců na synek do 3. i 4. pokolení těch, kteří mě nenávidí. A prokazuju milosrdenství tisícům pokolení těch, kteří mě miluje a má přikázání zachovají. Takže on říká, že hříchy mají dopad do 3. generace. Tak co to znamená? A proč Josiáš přemýšlel o tom, že jeho otec řešil? Takže je těžko to chápat. Někteří lidi říkají, že to je starý zákon, to neplatí dneska. Ale když přemýšlím o tom, my rosteme v rodině, kde už nějaké pravidla fungují. A jestli třeba u vás v rodině je to běžné, že lhát není problém, třeba. Nebo jestli vaše rodinový zvyk je brát drogy. Já nevím, jestli někdo má takovou rodinu. Pravděpodobně ne. Ale člověk může vyrůst v prostředí, kde něco je běžné a považování ne jako něco špatného. A něco běžné jako pomluvy. Pomluvy jsou běžné, že? Takže ta rodina se vrátí se zboru v neděli a pomluvá všechny lidi, a včetně toho faráře a starší a tak dále. A je to taková hra, která se odehrává každou neděli a není žádný problém. A může být to rodiny, kde jsou návyky jako součástí rodinové kultury a potom nejsou považovány ani jako hříchy. Takové rodinové modely. A to může mít dopad do 2. a 3. generace, protože vyrosteme v takovém prostředí. Takže je docela možné, že generační hřích taky vás dotýká, ne protože Bůh tě trestá za věci, které váš otec dělal, ale protože jsi součástí toho řetěze a je docela možné, že pro vás tyhle věci jsou běžné. A může taky být v oblasti modlářství. To znamená, že modly může být jako součástí vaše rodiny a vy o tom vůbec nevíte, protože to je běžné. To je naše rodina. My máme takové modly na naší rodině. To je přesně, co se stalo s Josiášem. A on se uvědomil, že nejen, že on řešil, ale že on je součástí nějaké řetěz a hříchu, které se mu dotýká. A my to vidíme ještě více, když pokračujeme dál v tom dalším kapitole. 23. A co on dělal, je, že on povolal všichni lidi, aby se setkali a potom četl Boží slova, 4. verš, 23, 4. verš. Na to král přikázal velkněž Chilkiášovi, jeho kněžství zastupům i strážcům Prahu, aby vynesli z Hospodinova chrámu všechny předměty zahotovené pro Bala, Ašeru a veškeré nebeský zástup. Tak co se děje? Tak Josiáš četl Boží slovo a pak říká, hele, asi bychom měli vzít z chrámu ty věci, které jsou určené pro Bála. Přímo z chrámu. To znamená, že v chrámu byly modly. A pak říká i Ašera a další věci. A Josiáš v tom městě bydlel nějakou dobu a ještě předtím to nevyčistil. Možná ani sám to nevšiml. Takže on zdědil nějaké modly, on ji nepostavil v chrámu, ale žil v prostředí, kde oni už byli postavené. Modly, přímo v chrámu. Je možné, že aby člověk věřil v Boha, ale zároveň jako součástí toho uctíval falšní bohové?
Oni to měli tak dobře vymyšlení, že člověk šel do chrámu, aby obětoval pro nejvyššího Boha, ale jenom pro jistotu se jí zabezpečit obět Bala a Ašera, aby člověk měl jistotu, že? Protože Bůh všemoucí je dobrý, ale asi je lepší mít více bohové. A aby to bylo ještě efektivnější, všechno je na cestě. Takže jdeš do chrámu a na cestě do chrámu můžeš uctívat Bala, můžeš uctívat Ašera a všechno je tak spojené. A to může být s námi taky, že spojení s uctíváním Boha může být falšní bohové modlárství, které jsou součástí možná naše rodinové systémy. A on začíná zajímavý seznam v tom textu 7 falšných bohové, 7 modlá, které si myslím, že je pro nás velmi významný dneska. Ne? Vidíte to? Takže on říká Baal. A moje poznámky jsou v angličtině, takže omlouvám se. Ale Baal byl the storm god. Takže Bůh božský, nebo Bůh nějaké, Bůh taky blesku. A on vypadal takhle. Takže vidět, že on je takový Superman, nebo Batman a Superman, které zápasil mezi sebou a jeden vyhrál, že? Takže je velmi schopný člověk, který drží v rukách, on drží blesk na jedné straně a pak drží na druhé nějaký předmět, které Baal zvládne všechno. A Baal nám poskytne ochranu nebo kontrolu, že já můžu zvládnout všechno. Když přijde nějaká bouřka, která je mimo mého kontrolu, já jenom volám k Baalovi a on chytí blesk a všechno zvládne. Takže když jsem prošel ten seznam, já jsem pak si říkal, takže je možné, že já mám nějaký Baal ve svém životě? Něco, které pro mě poskytne pocit, že mám všechno pod kontrolou? Nebo že zvládnu všechno? A začal jsem se modlit za to, aby Bůh mi ukázal. Pak během týdnu jsem něco všiml, že skoro každý den na konci dne moje manželka se mi zeptala, jak to bylo dneska. Já jsem říkal, často jsem říkal, no to nebyl nejlepší den. Ona se zeptal, proč. No, já jsem měl dlouhý seznam věcí a stihl jsem jenom polovinu toho. Jako fakt to nebyl moc plodný, úspěšný den. Pak další den ona se zeptala, jak to bylo. No, zvládl jsem jenom třetina a pak třetí den. No, skoro jsem dělal celý seznam, takže byl to úžasný den. A jsem zjistil, že jsem hodnotil každý den z toho, kolik jsem vykonal. Jako můj výkon mě poskytne jak zabezpečený, že? Bezpečí, protože jestli dokončím celý seznam, tak to znamená, že nikdo mě nemůže kritizovat, to znamená, že budu mít všechno pod kontrolou, protože jsem dělal celý seznam věcí a opravdu celý den jsem přemýšlel o tom, jestli dokončím všechny věci na svým seznamu nebo ne. A někdy to působilo tak, že na můj seznam byl čas Bohem, ale abych dostal nejrychleji k dalším věcím na tom seznamu, jsem to dělal 5-10 minut, velmi rychle, abych mohl to odškrtnout, protože nejdůležitější je dokončit co nejvíc věcí v tom seznamu, abych měl pocit bezpečí, že? Bezpečí, protože jsem to dokončil. Začal jsem o tom přemýšlet. A 2 týdny později jsem navštívil naše rodiče. Oni bydlí v Denveru, jsou starší dneska, jsou úžasné lidi a měl jsem skvělý den s nimi a jsem se zeptal, tak tátku, jak se máš dneska? A on říkal, no, já nevím. No, proč nevíš? No, já jsem moc nevykonal dneska. Já jsem měl dlouhý seznam věcí před sebou a jsem dělal jenom polovinu. A slyšel jsem úplně stejné věc od mé tátky, jako jsem slyšel od sebe. Říká, počkej, já jsem si to učil někde.
Takové, že zabezpečení toho dne je z toho, kolik vykonám. Jako můj Bůh je výkon. Můj Bál je výkon. Výkon mě zabezpečuje bezpečí nebo jaký pocit, že mám všechno pod kontrolou. A když jsem se vrátil doma a já jsem měl dlouhý rozhovor s Connie, jsem říkal, tak říkám to často, ona říkal skoro každý den. Já jsem tak unavený z toho. Pak jsem říkal, já si myslím, že to je modla. Ona říkal, kež by to bylo, můžeme to zničit co nejdřív. Já jsem tak unaven z toho. Tak proč jsi unaven z toho? No, protože neustále mluvíš o tvým seznamu a neustále si zklamáš. Já mám pocit, že ztratíme velmi dobré věci, ani nevnímáš dobré věci, které se děje kolem tebe, protože neustále se snažíš, já nevím, uspokojit toho výkonu. Uspokojit toho Boha, toho Bála, že? A přesně ona začala popsat ty věci, které jsme četli v Jeremiáš 17, ty znaky. Co se děje, když člověk uctívá nějaký falešného Boha. Takže já jsem musel uznat, že já mám modlářství a můj Bál je výkon. Že? A to je dokonce zdědění modla, protože já jsem se to učil v rodině a můj pohled na tento den nebyl, a ten den je dobrý, protože Bůh mě miluje, že? Ten den je dobrý, protože můj otec je stále se mnou. Že vykonám to, co on má na mysli a ne to, co mě uspokojuje. A můj modla stál na místě Boha. Tak co jsem dělal? Jeden večer spolu s Connie, my jsme dělali pokání a víru. Já jsem dělal pokání a víru. Já jsem říkal, výkon pro mě je modla. A dokonce je to rodinová modla. Můj otec to má. Takže já uznávám i jeho hříchy. Ne v tom, že to znamená, že on bude odpuštěný, ale jak si se oddělit od toho, co bylo jako součástí mé rodiny a zničit to. A jestli čteme dál v tom textu, vidíme, že Josiáš vzal ty modly a úplně ji zničil do prachu. Úplně zničil, znečistil ty místa, kde lidi měli uctívat, aby nemohli se vrátit. A to jsem dělal v modlitbách, protože jsem obrovskou úlevu. Fakt obrovskou úlevu. Je to mnohem lepší, než uctíváme Boha a ne nějaký falšný Bůh. Jako opravdu, protože jenom ty falšní bohové nejsou schopen nám poskytnout nic. V podstatě nežijou. Oni neexistují. A jenom když se otočíme na Boha jako ten, který může nás poskytnout ochranu a mít všechno pod kontrolou, jenom tam máme skutečně bezpečí. A ten příběh pokračuje, protože asi 2 měsíce později jsem zase byl doma a můj otec mě odvezl k letiště. On říká, co ty Bůh učí na poslední době? Zvláštní otázka. Říká, tak tati, chceš skutečně vědět? On říká, jo, určitě. Jsem pak vyprávěl o tom, že jsem musel dělat pokání z toho, že mám falšného Boha výkonu. A on to je zajímavé. A pak jsem říkal, víš co, tati, já jsem si to naučil od tebe. On byl trochu zaskočen. On je velmi zbožný muž, takže přijal to. Chvilku přemýšlel a říkal, víš co, já si myslím, že já jsem si to naučil od svého tatínky. Já si myslím, že to je generační věc, která možná jde několik generace. Pak byl ticho v autě a potom říkal, víš co, Dave, budu z toho dělat pokání a během příštího týdne a příště, když se mnou mluvíš, musíš se zeptat, jestli jsem to dělal nebo ne. To je zrálost, že? Já jsem byl hrdý na mého otci, že on, když to slyšel, neopájal sebe a říkal, máš pravdu, já taky z toho dělám pokání. A to byl zlomový moment v jeho životě taky. Zlomový moment pro mě, když jsme objevili modla, které jsme ani nevšimli, protože je to součástí naší rodinový systém. Je to zdědení, podobně jako Josiáš. Měl ty modly v chrámu, ale vůbec si to neuvědomil. Takže jeden je Bál. Další je Ašera.
tam byly Ašerový sloupy, on o tom mluvil, přímo v tom verši. A Ašera byl bohové plodnosti. Tak vypadá plodná, že? Jo, tak tam vidíš, že sama je plodná, navíc má nějaký žen v ruce, nějaké obilí a tam je kouzel, který je vedle něho a já nevím, jaký, co ještě, jako spousta dobré věcí. A oni často uctívali Ašera na nějaké hoře a tam přišli a uctívání Ašera bylo velmi příjemné, protože to byl party. V podstatě oni vážili hodně jídla a celá rodina tam šla a oni měli oslavu a oslava kolem toho, že Ašera přináší dobré věci. Takže když někdo jako Gideon, vzpomínáte si, že Gideon pak zničil ten sloup do Ašery, celé vesnice byl naštvaný na to, protože on zničil něco, které pro ní byl prostředem společenství. A Ašer je taky velmi příjemné. A moje otázka pro nás je co může pro nás poskytnout taková plodnost, takový úspěch. Ona nám dává prosperitu. A já jsem nedávno se setkal s přítelem, který se jmenuje Steve. A Steve nedávno se vrátil k Bohu, on je podobný věk jako já. A on se snaží naučit vést svou rodinu a dělat stišení spolu se svou rodinou a zkoušení vést Boží cestu. A on se rozhodl to tak dělat a pak jsme se setkali měsíc později a já jsem se zeptal jeho ženě, jak to jde. A ona říká, tak on moc nevede v rodině. Tak proč? No, on neustále to je jako má nějaký magnet, který ho táhne pryč z Boží cesty. A když má nějakou možnost Boha nasledovat, on se rozhodne to dělat, ale jeho skutky jsou jinak. On kdykoliv může dělat něco, které přináší nějaké uznávání, zvýšuje jeho status. Že on to dělá místo toho, že dělá to, co Bůh chce. Já jsem znal jeho rodinu, takže jsem věděl už, co se děje. Jsem říkal tak, a je to podobné s jeho tatínka? A ona říkala, no přesně to samé. A jeho tatínek byl člověk, který byl velmi chudý a sám dal dohromady obrovskou firmu a vydělal hodně. Ale do dneska má 75 let, do dneska vždycky v jeho přítomnosti slyšíš samé příběhy o něm. On neustále se snaží ukázat, jak dobrý on je, co vykonal. A on říkal, já si myslím, že můj otec neustále v každé věci hledal status, hledal uznávání, hledal to, aby lidi ho uznával. Protože on si myslel, že z uznávání dostane život. On je věřící. Věřící, které uctívá Boha a zároveň uctívá uznávání. Protože si myslí, že tam pochází život. A což je zvláštní, ten jeho otec má 75 a je dneska velmi uznávání a velmi zklamání. Člověk, který je strašně bohatý, ale má obrovskou prázdnotu. Protože nikdy to nestačí. Uznávání nenaplňuje naše srdce. To je jenom para. To je jenom něco, které nezůstává. Jenom Bůh může naplnit naše srdce, ale pro něho uznávání je vyšší než Boží hlas, který říká, já tě uznávám jako můj syn. Já tě mám rád. A když mě budeš nasledovat, pak v tom bude život. Takže když Steve si to uvědomil, společně jsme dělali pokání a víru v té oblasti. On říká, já mám modlu, mám Ašera, který se jmenuje status nebo uznávání. A je to součástí mé rodiny už aspoň jedna generace. Já jsem si to učil doma, jsem to nějakým způsobem zdědil a nezdědil, já jsem to přijal. A taky pro mě to má obrovskou hodnotu.
a chci dělat pokání z toho. A on dělal něco podobně jako Josiáš dělal, že dělal pokání z toho, jak on uctíval toho modla, ale taky dělal pokání z toho, jak to je v rodině. A když člověk to dělá, to je jako kdybych říkal, já nechci být součástí toho rodinný systém. Je nějaký dluh, je nějaký návyk, který automaticky jde na mě a já vystoupím z toho řetězu. A pak navazuju na Ježíše a na Boha. A takže dělám pokání z celé rodiny, to znamená vystoupím z toho a on v duchovním světě v modlitbě zničil tuhle modle. A to měl hned dopad na celou jeho rodinu. Já jsem pak s ním byl před měsícem. Je zvláštní, že vůbec status nefunguje jako magnet pro něho. Uznávání neřídí jeho život. A on nemusí každý den uctívat toho modla. A na této místě je sám Bůh. Takže vyčistění modly může plně změnit to, co prožíváme, změnit naše prostředí. Tady je nějaké další. A ještě přímo v té verši, které jsme četli. A je napsáno tam, já to najdu znovu. Můžu najít brýle. Že on aby vynesl z Hospodinového chrámu všechny předměty sotovené pro Bála, Ašeru a veškeré nebeský zástup. Tam nebeský zástup byl měsíc, všechno, co je v nebese. Slunce, měsíc, hvězdy. Takže proč by člověk vůbec uctíval měsíc, slunce a hvězdy? Proč lidi to dělají v minulosti? No co by se stalo, kdyby v noci slunce se rozhodl nepřicházet na další den, že? Tak to by znamenalo zničení celého světa. A co by se stalo, kdyby měsíc nezůstal na svém místě, ale spadl na zemi? To by nás zničil. A co by se stalo, kdyby hvězdy jenom zmizly? Taková hrůza. A oni uctívali nebeské předměty, aby to, co už je, nepřestal být. Nevím, jestli to dává smysl. Aby zachoval nějakou stabilitu. Uctívání tyhle věci, a tak to vypadá, nám přináší jistotu. Věci, které jsou, ale chci, aby zůstaly. Třeba, aby můj plán byl stabilní. Jako všechno teď běží, ale já musím plánovat 5, 6, 8 let dopředu, abych zabezpečil, že to, co teď funguje neustále. Takže tam může být nějaké bohové. A potom ten text pokračuje dál a zjistíme zvláštní příklad, trochu dál. A nevím přesně, kde to je. Vidíte Bálamov, Kidionský Molek. Vidíte Molek někde v tom textu? Že on opakuje různé bohové. Kde to najdete? Molek. Který verš? 10. Dobře? 10. verš? A poskvrnil v Tofet v údolí syna Himově, aby už nikdo neprovedl svého syna nebo dceru o něm k poctě Molechovi. Takže tady je další bohové. On byl Bůh destruction, Bůh zničení, Bůh hrůzy. A on vypadal takhle, on vypadal jako býk, promiň. Takže býk je zvířata, které se nedá ovládnout, že? A nevím, jestli máte doma nějakou býka. Asi ne. Na zahradě. Protože oni jsou velmi nebezpečné. A oni musí mít svůj vlastní pole a člověk tam nehraje fotbal vedle býka a nekrmí tohle zvířata, protože on je velmi nestabilní, může kdykoliv se rozhněvat a útočit na tebe, úplně zničit svůj život.
A oni uctívali Moléka ne protože chtěli, ale protože neměli volbu. V podstatě, jestli Molek je naštvaný na tebe, může tě zničit. A chceš, aby on byl uspokojený, aby tě nezničil. Takže jak uspokojit někdo, kdo má obrovský hněv? No, musíme mu poskytnout něco velmi vzácného, aby on tohle dostal a pak nechtěl něco více ode mě. A víte, co oni dělali? Já nevím, jestli tam vidíte, že oni vzali malé děti a dali jí do ohně, aby spálili před tím Bohem. A nevím, jestli to je hodně daleko, ale tam vidíte mamka, která klání před tím a nějaký kněz, který bubnuje na bicí, a aby nikdo neslyšel, jak mamka plače a jak to dítě křičí, když hoří. To je strašné uctívání, že? A dokonce některé králové Izraele nechali, aby svůj děti prošly ohně, a to znamená v podstatě, aby byly shořené v tom modle. Proč by někdo dal něco tak vzácného, takového falešného Boha? Protože jestli tohle neděláme, on nás zničí. A může být věci, které uctíváme ne protože chceme, ale protože jestli to neděláme, my jsme přesvědčeni, že oni nás zničí. Třeba co kdyby lidi byli zklamaní z nás? Zklamání může být tě zničil. A aby nikdo nebyl zklamaný, tak to znamená, že každá situace se snaží přeformovat svůj chování tak, abys nebyl zklamaný. Takže to znamená, že ztratím sám sebe, dělám to všechno, co chceš, jenom abys nebyl zklamaný na mě, protože tvůj zklamaný by mě zničil. Takže co chceš, já ti to dám. A jenom abys nebyl zklamaný. A někdy něco, které se bojíme, tak se bojíme tak silné, že náš strach nás ovládá, nebo selhání. Kdybych selhal, já bych úplně přestal existovat. Takže nesmím selhat. Takže co mám dělat? Takže všechno. Obětovat vztahy, obětovat všechno. A jenom abych neselhával, protože kdybych selhával, já bych byl zničený. A Bible mluví o tom, že máme jenom se bát Hospodinu, je? A nic jiného. Protože Hospodin je ten nejvyšší. Hospodin je ten, kdo zničí to, co zničí nás. On je nádem všem. Můžeme ho úplně důvěřovat. A jestli něco ovládá vaše životy tím, že tak se bojíte, tak to může být pro vás modla. Takže já jsem říkal, že chci, aby to byla diskuze a nejen přednáška. Takže jsme probrali, jdeme dozadu, ne? Jsme probrali 4, Bál, Ašera, slunce, měsíc a hvězdy a pak Molek. Takže já bych chtěl, abyste s těmi lidmi, které je kolem vás, které modla si myslíte je nejrozšířenější u vás mládeži? Třeba? A jaké jsou příklady? Máte nějaký příklad, jeden z těch modla, a co to může být? Takže máme 4 teď před sebou. A kde vidíte podobné modly dneska, jako ty modly, které Josiáš čistil tam na místě? A můžete asi o tom přemýšlet trošku? Tak kolem vašeho stolu bych chtěl, abyste možná 5 minut tohle diskutovali. Co vidíte v mládeži? Vidíte nějaké znaky některé z těch modlá? A jestli jo, jak to vypadá? Tak dobře, co jste našli? Samozřejmě nemáme úplně toho Bála nebo Ašera, ale já si myslím, že lidské srdce je podobné, takže vymýšlíme podobné modly. Které si myslíte je nejrozšířenější u vás máži? Co vy si říká? Nebo u vás osobně? Já jsem nechtěl se zeptat teď osobně, asi je nejdůležitější tam začít. Takže ještě čekám na odpověď, a protože máme další 3 před sebou, takže to probereme. A máme ten text před sebou a jestli přeskočíme dál, vidíme v 13. verši
teď posvatina navrší naproti Jeruzaléme, jinž ne od hory Skazy, jež vybudoval Šalomon. Tak Šalomon vybudoval. Takže to je hodně zdědené, dlouho. Král izraelský pro Aštoretu. O hnízdu, modlu, Sidjon a Up. Takže další je Aštoret. A ona byla bohynky lásky. Valentín, že? Ona vypadá takhle. Vypadá velmi krásné, že? Přitažlivá modla. Já jsem jednou měl vyučování někde ve sboru a jeden malý kluk dělal takhle. Že jsem nevěděl, že tam je nahá žena. No, asi bychom měli pokračovat dál. Ale Aštoret byl podobný jako ona byla bohynka sexu, bohynka sexuální lásky. Dokonce uctívání v jejich chrámě byl velmi příjemné. Tam byly prostitutky a člověk uctíval tím, že se setká s nimi. Takže velmi příjemné, přitažlivé uctívání. Já si myslím, že dneska to je podobné. Tam je nějaký pleasure, takže nějaký pocit, dobrý pocit a potěšení. A to byl přesně ten falešný Bůh, který měl Petr. Takové potěšení neustále. Ten internetový pornografii pro něho byl. Může být nějaký vztah, který je nesprávné, ale pro nás poskytne neustále ten dobrý pocit, ten úžasný pocit. Pak on v stejném textu říká o Chemoth, modla Moabců, a on byl Bůh války. Tak vypadal, není moc vidět, to jsou malé obrázky, ale on byl ten, který nám poskytne vítězství. Jestli potřebujeme nějaké vítězství, můžeme se obrátit na Chemoth. Potom úplně ke konci toho textu čteme ve verši 24. Josiáš také vymítl vyvolávače duchu zemřelých, jasnovidce, domácí bůžky, hnusné modly a všelijaký ohnízdně bůžky, které bylo možno vidět v země judské v Jeruzalémě. Oni vyvolají duchy. Vyvolají duchy. To se neděje v dnešní době, že? Já si myslím, že takový okultismus nebo spiritismus je hodně rozšířený i tady na Slovensku. Já jsem měl více rozhovorů na školách u vás na Slovensku s lidmi, kteří mají zkušenosti, okultní zkušenosti. A to může hodně nás poznámat. A nějaké snaha spojit s duchovním světem, ale ne s božím duchovním světem, ale jiný duchovní svět. A tyhle věci nám poskytnou identitu, jasnost o tom, jak by měl vypadat budoucnost. Já jsem na podzim měl setkání vyučování pro vedoucí práce s vysokoškolákama v České republice. A my jsme mluvili o duchovní boji. A jeden pracovník tam, říkáme, že jeho jméno je Libor, a měl jiné jméno, ale on se setkal se mnou potom a říká, můj vedoucí říkal, že bych měl se setkat s tebou, protože něco prožívám, a on říkal, že to není úplně běžné. Jsem říkal, co prožíváš? No často v noci se probudím a vidím nějaký tvář na stěnu. Nebo mám nějaký pocit, že tady v té místnosti je přítomnost velmi zlé. Někdy velmi zlého. A někdy slyším hlasy. A jsem tak zaskočen strachu, že ani nemůžu mluvit. Já se snažím mluvit a nemůžu. A mám hrůzu a nevím, co přesně dělat. A pak se probudím později a je to pryč. Ale asi to je běžná věc. Jako spoustu lidí to prožívá, že? Asi nic se neděje. Já jsem říkal, Libora,
jako prožíváš pravděpodobně nějaký přítomnost zlého v noci, které tě nějak pronásleduje. Jak dlouho to prožíváš? On říká, no několik let. Tak měl jsi nějaký okultismus v pozadí? On říká, ne, měl jsi nějaké vyvolání duchy? Ne. Pak jsem se zeptal, co tvůj otec? On říká, no, tam je to jiné. On mluví o tom, že jeho otec byl dlouho spojený s okultismus, vyvolal duchy a se snažil číst karety a různé věci, spoustu věcí. On říká, a já jsem se zeptal, proč on to dělal? No, on chtěl získat nějaký zvláštní sílu nebo mít možnost se dívat do budoucnosti. On chtěl mít nějaký zvláštní spojení s nějakou duchovní sílou. Ale já jsem nic nedělal. Takže jsem říkal, no, ty jsi nic nedělal a ty jsi vyrostl v té rodině. A často, když jsou nečisté duchy, oni si myslí, že mají nárok na celou rodinu a můžou pokračovat dál v tom potomství a úplně tě utravovat. Takže jsem říkal, už jsi dělal pokání z toho? Ne, ty byly hříchy mých otců. Jsem říkal, no, ale můžeš sám se oddělit od těch hříchů a zničit to, co dělal tvůj otec, oddalit se od toho. Takže jeho otázka byl proč. Já jsem říkal, stejně jako jinde musíme dělat pokání a víru, že? Zničit tu modlu v duchovním světě, vyznává to jako hřích, tam postaví Boha jako jediný Bůh. Takže jsem říkal, to můžeme dělat v modlitbách. Jsme začali se modlit a on byl úplně zastaven, nemohl se modlit. Jsem říkal, to je zvláštní, ale já cítím jako někdo nebo něco na mě tlačí, já vůbec nemůžu se soustředit, to je jako tma mám v hlavě, no. Já jsem říkal, no jo, že tma je v tvé rodině a my jsme to ještě nevyčistili. Takže on to probojoval, jsme to vyznávali, dělali jsme pokání a víru a od té doby přestal mít tyhle sny v noci, protože on vyčistil tuhle oblast. Takže někdy my jsme dokonce, máme dokonce i velmi duchovní zážitky, protože byly v naše rodinné pozadí spojení s okultismus nebo něco takového a my jsme nic s tím nedělali. Takže tak skončí jeho seznam a ten jeho seznam mě hodně pomohl. Já jsem jeden celý měsíc jsem jenom prošel ten seznam a jsem modlitbách říkal, tak pane, mám nějakou Bála ve svém životě. Mám nějaké Ašera ve svém životě. Mám nějaký Aštoret. Že chci, aby v mém srdci ty jsi byl jediný Bůh. Aby nebyly modly spojení s mým uctíváním. Modly, které jsou tak zapsané na mé srdce nebo na rohy mého oltáře. A vím, že já můžu být slepý a nevidět ji. Jít do chrámu a ne vedle toho uctívat Bála a o tom nic nevědět. A já jsem našel několik v tom procesu. A je skvělé, když ji najdeme, protože víme, co dělat. Můžeme dělat podobně jako Jasiáš a vyčistit to a dát to do pořádku. A musím vám říct, že jestli to děláme, to má obrovský dopad, dobrý dopad do našich životů. Takže nemusím se bát v té oblasti jednat. A Jeremiáš 17, tam, kde jsme začali, vidíme to, co se děje, když vyčistíme tyhle věci. Jeremiáš 17 zpátky. My jsme skončili se 6. verši, ale 7. verš popisuje opak. Poženán buď muž nebo žena, který doufá v Hospodina. Požená, který důvěřuje Hospodinu. Bude jako strom zasazený u vody, tak to znamená úplně přímo u vody. Své kořeny zapuštil u vodního toku. Nezakusí přicházející žár. Jeho listí je zelené, v roce sucha se ničeho neodbává, nepřestává nést plody. Takže to je úžasné. V tom jiném případu ten člověk dobro přichází a ten člověk nevnímá to. A má dědictví, ale nedostane to. Žije na suchu. A tady je další člověk, který zlo na něho tlačí, ale on je v pořádku. Je to suché kolem něho
On má kořeny puštění do vody. A má obrovské poženání. Já bych o mnohem radši byl ten druhý člověk, než ten první. Že? A ten rozdíl je, jeden má Hospodina jako svého Boha a další stále uctívá modly. I když uctívá taky Boha, ale zároveň v roce toho je modlářství. Takže já si myslím, že skutečně stojí za to zkoumat svoje srdce a nechat, aby Bůh zkoumal naše srdce, protože vyčistit modly má obrovský dopad na naši život. Může uvolnit působení Božího ducha v našich srdce, může uvolnit prožívání Boží dobrotu v našich životech. Ale budeme potřebovat pomoc a právě proto je tam napsáno, nejúskočnější ze všech je srdce a nevyličitelné, kdo pak je zná. Já, Hospodin, zpytuju srdce a zkoumám ledví, jak každému splatím podle jeho cesty, podle ovoce jeho skutku. Takže on říká, je těžké zkoumat svůj vlastní srdce, protože naše vlastní srdce je nás může oklamat. A on říká, že já se můžu vyzkoušet vaše srdce a potom zjistit, jestli jste na správné cestě. Já jsem velmi rád, že máme Ducha Svatého, který může nás zkoumat. A taky, že máme možnost velmi snadné v modlitbách vyčistit modly, uznávat to jako hřích a podobně jako Josiáš vyčistit naše území. Takže to je všechno, co mám na mysli. Jaké máte otázky? Jo. Ja som si ju radšej napísal, lebo som sa bál, že ju nejako potom domotám. V podstate je to k tomu poslednému chalanovi, čo ste spomínali, čo videl tie tváre v noci a tak. Tak ja mám takú otázku, že keď sa nás Duch Svätý dotýka, človek príjma teda Ježiša do života, prehlasuje ho pánom, ľutuje, prosí o odpustenie, činí pokánie z hriechov, tak nemusí všetky tie hriechy jednotlivo menovať a identifikovať, ktoré urobil za ten celý svoj život. Hej, pri takom možno 60-ročnom obrátenom by to bolo aj dosť náročné. A prečo s týmito generačnými alebo takými hriechmi minulými je to teda iné? Že či nestačí len to obyčajné pokánie, ktoré činíme, prečo musíme nejako akože ich hľadať a proste identifikovať ich? To je skvělá otázka. Což je zvláštní, je, že když přijímám Ježíši, všichni moje hříchy jsou odpuštěny. Takže to znamená, že já se nespomínám na všechny hříchy, ale někdy jsou staré způsoby život, které jsem ještě neodložil. Nevím, jestli si vzpomínáte, v Kolockým je tam napsáno, že mám staré oblečení, které musím dát pryč a dát tam nové oblečení. Takže já si myslím, že nemusíme všechno uznávat, ale jsou oblasti, které nás stále poznávají. To znamená, že to není stará věc, to je stará věc, která je stále aktuální. To není stará věc, která zmizla, ale to je stará věc, jako ta věc, kterou já jsem uznával, třeba byl stará, ale pro mě je současný. Stará tím, že byl to tam tak dlouho, že jsem nevšiml, že je to dneska. Další věc je, že není to tak, že Bůh tam sedí a říká, aha, ještě nějaký hřích, ještě jsi přišel na nějaký hřích, ještě čekám, než to najdeš. Jako, ještě ne, to je jako hledání. On stojí na naší straně. Dokonce dokáže nám ukázat věci v pořadí, které pro něho je důležité, a taky kdy on chce, abychom různé věci vyřešili. Někdy někdo se obrátí a hned Bůh vyřeší jednu věc a pak další a pak za 10 let Bůh odhalí věc, která celý 10 let tam byl a on ještě s ním nepracoval, protože Bůh má nějaké pořadí v tom, co dělá. Takže já si myslím, že jsme v tom procesu posvěcení do konce života. A jenom v tom procesu znovu objevíme věci, jak můžeme být více podobné jako Ježíš. Takže nemluvíme teď o justification, o ospravedlnění, ale mluvíme o posvěcení. To znamená, že to není o tom, aby Bůh nás přijal, nebo ne, protože on nás přijal v Ježíši. Ale mluvíme o tom, jak být více podobný jako Ježíš. To znamená
odložit staré věci, staré způsoby život a přijmout nové způsoby. Takže já stále jsem v něm, stále mám jeho lásku, ale někdy mám nějaké staré oblečení, které pak neumožňuje, abych přijal to, co mám. Není o tom, abych to dostal, protože mám to v Ježíši, ale někdy jeho láska třeba od mě odráží, protože mám nějaké staré oblečení, které jsem ještě neodložil. Takže já si myslím, že to není, já si myslím, že do konce života budeme odložit staré věci, budeme si nechat pro ně měnovat, ale podobně jako David dělal, on říkal, zkoumej moje srdce, zjistí, jestli je něco, které není v pořádku. Takže já nevím, jestli to dává smysl, takže to není, že musím říct, hele, ještě jsem nenašel. Spíš si myslím, že je to dobrodružství, že hele, je nějaká oblast, kde můžu být ještě více podobně jako Ježíš. Je nějaká oblast, kde můžu ještě růst a ještě zakoušet více Boží dobroty. A pravděpodobně to budu do konce života. Skvělá otázka, úžasná otázka. Další? A ještě máš ještě něco? Ještě nejsi spokojený, to je úplně v pořádku. Nechcem brať príležitosť za iným, takže ak sa chcú iní spýtať, tak môžu, ale keď sa nikto nehlásil, tak ja by som dal ešte nejakú takú doplňujúcu. A v podstate je to to, že neviem, že či ten chalan, ktorého ste spomínali, on bol obratený, žil život s Bohom? No, tak tam mi to akože nedáva tú logiku, že vlastne, že on sa obrátil, prijal Ježiša do svojho života a v podstate napriek tomu ten duchovný svet toho zlého si ho nejako takto, akože ho dosť terorizoval niečím, čo on vôbec nerobil. A to mi príde tak, že akože vlastne, že on to musel napraviť za niekoho iného. A to nechápem, že prečo to teda už nebolo napravené v tom takom klasickom pokáni, ktoré urobil už vtedy, keď sa rozhodol pre Ježíša Krista. A já si myslím možná, že je to podobné jako ten člověk, který přijal Ježíši a byl závislý na pornografii. Je to podobné. Že on byl věřící, měl vztah s Bohem, ale ještě v nějaké oblasti neúplně prožil tuhle proměnu. Takže já si myslím, že ten člověk stále měl otevřené dveře, stále byl nějak spojený s tím, co jeho otec dělal, stále nějakým způsobem to přijal. A on neodmítl to sám. Takže možná, že to je podobně jako když, já nevím, jak to jinak popsat, ale tím, že on neříkal svůj ne, v nějakým způsobem stále s tím souhlasil. Stále to přijal jako, to je běžná věc, můj otec to dělá, tak některé lidi to dělají. A neříkal, hele, to je špatné, to je hřích, já nechci být součástí toho. Ale ten text, který jsem měl na mysli v Koloským, je já najdu věci tak rychle v češtině jako v angličtině. A tak je jo. Proto 3:5. Proto umrcujete své podzemské skloní. Smilstvo, necudnost, vášeň, zlou touhu, hrabivost, které je modlou službu. Pro takové věci přichází Boží hněv. A vy jste dříve tak žili. Takže on říkal, že vy jste dříve tak žili, ale to taky neznamená, že nemusí dneska usmrcovat. Takže to znamená něco s tím dělat. Ale nyní odhoďte to všecko. Zlobu, hněv, špatnost, rohání, pomluví z vašich úst. A neobelhávejte jeden druhého. Slečte se sebe staré člověka i z jeho skutky a oblečte nového, které dochází pravého poznání.
když se obnovujete podle obrazu své stvořitel. Takže oni byli nové lidi, ale stále měli staré oblečení. Takže to znamená, byli nějaké staré chování, které neodmítli a neslekli. Takže on říkal, musíš něco s tím dělat, slekte tyhle věci. Takže zase to je součástí posvěcování a ne ospravedlnění. Oni byli nové lidi, oni byli boží dětmi, ale měli staré způsoby života. A je to skutečnost, skutečně to existuje. On je zloděj, a to je jako zloděj, který přichází a říká, hele, já tady mám nějaký svůj pokoj, mám klíč, nechme dovnitř. A my můžeme říct, no, tak asi si tady byl a dobře a my můžeme ho nechat působit. Nebo můžeme říct, ne, ten dům je teď pod novým vlastnictvím, to patří Bohu a já to odmítám v jménu Ježíši a nenechám. To je falšný nárok, který on může na nás působit. My můžeme to odmítnout, nebo můžeme to přijmout a přijmout jeho klám. Takže tam je aktivní síla. Satan existuje. Jeho služebníky skutečně působí. Další otázka? Dobře, takže mám další otázku pro vás kolem stolu, i když náš čas skoro skončil, ještě mám 3 minuty pro vás. Abych kolem stolu, abyste říkali, viděli jste dneska nějaké modlu, které ty máš? A nemusíš moc o tom říct, ale můžeš říct, já možná tuším, že tady v té oblasti možná mám modlu. A jestli jo, tak možná, že by bylo dobré hned to říct, protože to znamená, že to dáš najevo do světla a můžeš něco s tím dělat. Takže jenom můžeš říct, tak v té oblasti něco mě oslovil. Takže kolem stole. Kdyby něco vás oslavilo, vím, že to je hodně osobně, nemusíte to úplně vysvětlit, ale říct, já tuším možná, že v té oblasti možná, že něco mám. Takže já vám dám pár minut na to a potom to skončíme. Takže díky moc za skvělou spolupráci. A tak skončil naše setkání. Můžete pokračovat dál, to diskutovat dál, nebo jestli máte další otázky, ale díky za to. Jsme na konci.